Čau lidi, vítejte v dalším videu a dneska si zahrajeme Crown Championship Finals Challenge. Opravdu obrovskou challenge, druhá v historii, která má 20 her, nebo potřebujete 20 winů, abyste získali hlavní výhru, což je neuvěřitelných 250 000 goldů. Potom taky můžete vyhrát Legendary chest, nějaký epiky, goldy, Magical Giant chest a takový ty výhry, který já nevyhraju. Každopádně, aspoň se o to dneska pokusíme, nebo dáme si aspoň tak 4-5 bitev. Tady s tím golem deckem, který je opravdu OP, nebo aspoň podle toho, co jsem slyšel. A máme teda tady 3 legendárky, Lumberjacka, Banditku a Nightwitchku, který tvoří opravdu dobrý komba. A pokud se vám tam podaří zandat všechny 3 hned za toho golema, tak máte vyhráno. Potom tu máme Poison proti nějakým těm levným jednotkám, to víte jak funguje, stačí tam gobliny, archerky, gardy, cokoliv. Poison to všechno zabije a zap samozřejmě na resetování Inferna a na bety a takový hlouposti. A pak samozřejmě Elixir Collector, aby jsme se dostali do elixirové výhody a mohli tady to kombo obrovsky udělat a porazit našeho oponenta. Každopádně to bylo k tomu, jak se to hraje a pustíme se teda do hry a uvidíme, jak daleko se s tím dostaneme. Tak jo, jdeme na to. Máme tu první hru proti Ipanovi a právě se mi to obrovsky laglo. Haló? Co to? Proč se laguješ? Good game. Well played. Halečky. WTF? Proč se mi to laglo? OK, musel jsem restartovat Clash Royale. A jak vidíte sami, máme 0 winů, ale i 0 proher. To znamená, že ta bitva se nikdy nestala. Zajímavý, ale OK. Jdem do naší druhé nebo první bitvy. Každopádně pokusíme se vyhrát, tentokrát se mi to doufejme nelagne a jdeme proti Kvémerovi. OK. Složitý jméno na výslovnost. Začneme Mega Minionem vzadu. Chtělo by to Elixir Collector, ten bohužel nemáme v naší starting hand a uvidíme, co tady budeme dělat proti tomuhle. Tak jo, ale ne, ten Elixir Collector je fakt v showdu a dáme se sem Poison, možná by stačil zap, ale dal jsem tam ten Poison. Lumberjack dá 2 hity, 3 hity dokonce na taverce a ubrali jsme mu dost života a koukám, že jsem si říkal, že má nějak málo života na těch taverkách a on je to jenom level 8. Ale i tak samozřejmě si na něj dáme pozor, tady asi budeme muset dát Nightwitchku, nenechá nás položit ten Elixir Collector. A myslím si, že to ani nebude stačit. Oh, ta Nightwitchka je OP proti těm 8 Barbarianům. Jenom na 7. Wow. Ale tenhle ten fireball, co dal, byl pěkně dobrý. OK, nesmíme podceňovat ani 8. Co vy víte, třeba to je někdo, kdo má i vyšší účet a právě teďka hraje za svůj nižší. Každopádně, až bude mít 10 elixírů, položíme Elixir Collector, pokud nás náš protihráč nechá. Když má teďka v rotaci tu hordu. Ale to by nemělo být problém, protože my tu máme Poison. A on si asi nerozhodne zahrát, takže sem dáme zap na barel. Myslel jsem si, že ho bude mít na nízkém levelu, proto jsem ho zapnul a vyplatilo se to. OK, my se pomaličku dostáváme do elixirové výhody, ale tohle bude možná bolet. Dáme sem spoustu věcí, banditku, Nightwitchku, všechno. Chtělo by to toho golema, protože teďka to může lehce fireballnout. Ale jakmile si položíme toho golema, tak by to mělo být OK. Banditku nestrefil, takže půjdem golemem. Víte co? Zkusíme ho dát na 3. Vypadá to, že je to slabý hráč. Nechci sice podceňovat, ale právě jsem to udělal, takže jdeme na to. Má strašně nízký level karet a myslím si, že momentálně si to můžeme i dovolit. Tak jo, jsme ve velký elixirové výhodě. Vidíte, že tam nemá nic a my tady máme obrovský kombo. Poison si musím šetřit na tu minion hordu. Tady je. A tohle myslím si, že je jakože konec. Elíti ti nepomůžou, bohužel. Nemyslel jsem si, že bych to někdy řekl, ale ani elíti občas nepomůžou. Dobrý. Good game. Byl to jenom level 8, takže to byla snadná hra. Uvidíme, jaký bude náš příští oponent. A snad to bude nějaká větší výzva, i když samozřejmě rád bych jenom vyhrával, to asi každý, ale samozřejmě teď už to třeba tak lehký nebude.
Máme Elixir Collector jako naší druhou kartu, což není úplně tak špatný. A asi dáme prostě banditku na most, protože nic jiného nám nezbyde. Uvidíme, co tam dá. OK, dal tam Knighta. Pěkný. To by nemělo být moc velký problém. Uvidíme, co tam teďka přihodí. Asi to budu muset zapnout. Což se mi nevyplatilo. A byla to hloupost. OK. Sakra. Chtěl jsem větší výzvu, mám to tu. Dobře. A raketu je náš Elixir Collector. Dobře, no, zbylo nám jedno hápko na té levý taverce. OK. A my asi tady půjdeme na tu pravou taverku s golemem. A uvidíme, v jaký elixirové výhodě jsme. Nějaký jsme měli mít. Vidíte, to stále nic nepoložil. A my tu máme golema. Wow. Proto se mi tady ten deck s golemem tak líbí. Až teď položil Inferno. A možná se pokusíme Lumberjackem předběhnout toho golema, co se mi nepovedlo, ale máme tady zap. A ten asi sice nebude stačit, ale i tak pěkný. Golem bouchne a uvidíme, co tenhle push dokáže udělat. Lumberjack sice umřel, ale teďka máme tam ten rage, je tam Nightwitchka, Betty. Teďka ten rage ovlivňuje i toho Mega Miniona a jeho pravá taverka jde dolů. Super, je to vyrovnaný zatím, ale potřebujeme zase získat tu elixirovou výhodu a to uděláme nyní tak, že položíme Elixir Collector. Tak otázka, jaká bychom měli položit, pokud vůbec. Dobrý, tohle nebudu defovat. Nechám to být, pokud nám to raketne, tak OK. Dobře, nenechal nás mít elixirovou výhodu, ale uvidíme, jak naše combo bude fungovat. Je v nevýhodě náš oponent, protože má Inferno. Ale já jsem mu zničil do taverku. Takže tam můžu něco na ten kraj hodit. A Inferno mu bude k ničemu. Takže uvidíme, jak toto kombo se nám vyvede. Já momentálně vůbec nedefuju, což nevím, jestli je dobrý nápad. Dobrý. Mega Minion tam šel na poslední chvíli. Házím tam i Poison. Goblin Gang by mu neměl tolik pomoct. A snad to bude OK. Doufejme, že mu dokážem zničit tu levou taverku, což vypadá, že to by to mělo jít v pohodě. A wow, Lumberjack dostává i tu hlavní taverku a myslím si, že tohle je good game. Bylo to těsný, ale nakonec viděli jste sílu tohohle golem decku. Je to opravdu OP. Tak jo, další hra na tři. I když nebyla tak lehká jako ta předchozí. Jdeme do třetí bitvy. Uvidíme, kdo půjde nám proti teďka. Je to Chief J. Takže mu dáme good luck. A máme Elixir Collector jako naši druhou kartu. Což je OK, protože teďka máme hezké Lumberjacka na toho Hoga. Pěkný. A podíváme se, jestli tam něco přihodí, když tak to můžeme zapnout. Pokud by to byly třeba Betty nebo Skarma. A bohužel nestihá ten jeden hit, nevadí. Je to OK. Dáme sem Elixir Collector. A uvidíme, co bude hrát náš oponent. Nemá teďka toho Hoga, aby nás potrestal, ale má Poison. Dobře, nevadí to. Ubere damage druhý taverce, což je nevýhoda v podstatě pro něj. A my se dáme golema, on má taky golema. Takže tohle bude zajímavý souboj. Ale máme toho Lumberjacka, který si dokáže s golemem docela dobře poradit. Ale pokud chceme, aby tady ten push vůbec něco udělal, tak asi se dáme na jedvičku. A Lumberjackem budeme muset počkat. Až tady Wizard přejde k nám. A teď by to mělo hezky fungovat. Pěkný. Valkýra umřela a teď se koukejte na ten damage. Ne, tady mám zap. Ale Betty se o to taky docela dobře postarali a vidíte to. Tady je ta elixirová výhoda, kterou máme a wow, totálně ho to ničí. Možná sem dáme i Poison. Budu hodně agresivní teďka, ale možná se to vyplatí. Dobře, uvidíme. Možná se to úplně nevyplatilo. A i tak jsme mu dali obrovský damage. A já to zkusím tou Nightwitchkou dodělat. Když nemyslím si, že by nás úplně nechal. Zap asi taky nebyl úplně nejlepší. Dobře, teď jsem to možná pokazil. Ale nemělo by to být tak těžký dodělat. Stačí nám jedno golem combo a mělo by to být OK. Lumberjacka dáme na jeho Hoga. Když tak na to koukám, zajímavý deck. Kde hraje, koukám oboje, ou. Dobrý, Poison by to měl dodělat.
Super. Tak jo, chtěl jsem říct, že hraje zajímavý deck, protože hrál Hawkridera s Golemem, což jsem teda ještě neviděl. A vidíte to. Další hra na 3. To je neuvěřitelný. Tak jo, dáme ještě jednu bitvu. A myslím si, že pak ukončíme tady to video. Nemá smysl, aby to video mělo 2 hodiny, protože kdo ví, jak daleko se dostanu. Možná, že zase skončím na těch svých 5. Možná, že to dotáhnu někam dál, ale to už vy bohužel neuvidíte. Tak jo, tentokrát máme Elixir Collector v naší starting hand, což je úplně superový. Ale i tak ho nebudeme muset použít, protože nebudeme ho moc použít, protože jsem dal Hoga. Ale v pohodě, dal si 2 hity, to je zase tak špatný a použil i Zap. Což by neměl být takový problém. Zkusím dát Elixir Collector doleva, protože pokud ho vyraketuje, tak ubere ty druhý taverce, což on pravděpodobně nebude chtít udělat. A jsme podle mě ve velký elixirový výhodě, protože toho použil opravdu hodně. A je strašně špatný na časování. Hodně špatný na časování, ale nevadí. Mělo by to být pořád docela v pohodě. Dáme sem Lumberjacka. Mega Miniona. Oh. On má Inferno Draka. Dáte si srandu. Uvidíme, jestli tady to kombo nějak projde nebo ne. Beti by mohli zničit toho Inferno Draka. Dobrý, banditka je na věži a wow. Vidíte to, i přes to Inferno Draka jsme se dokázali dostat. A bohužel se teďka hlavní taverka zaměřila na banditku, ne na ty golemajty, nevadí. I tak jsme mu ubrali hodně, hodně, hodně života. Dáme si sem druhý Elixir Collector a uvidíme, co sem dá, možná, ano, budeme muset tady chránit. Ale v pohodě. Dobrý. Chtěl to hodit do golema, ale asi se mi to nepovede. Bohužel. Takže budeme muset začít nový push. A mohli bychom ho dát zase na 3. Byl bych za to rád, ale uvidíme. Tak jo. Dáme sem Nightwitchku, má toho Mega Knighta, ale uvidíme, co se rozhodne dělat. Zap dáme na oboje, pěkný. Možná by se mohli přehodit druhého golema, když na to asi nebude mít. Inferno Drak nám bohužel toho golema skoro zabil. A nevadí, zkusíme tam toho druhého fakt přihodit. A třeba to vyjde. Tohle je hodně úžasná bitva. A pánové, a myslím si, že náš oponent prostě nemá odpověď proti našemu obrovskému puši. Tak jo, zap a pěkný. Další hra na 3. Dámy a pánové, viděli jste to. 4 hry a po každý na 3 crowny. OK, já myslím si, že se nám dostatečně předvedl tady ten deck, že je dost OP, sice jsem hrál proti 4 nejslabším hráčům tady v té challenge, ale i tak myslím si, že je hodně OP a pokud máte tady ty 3 legendy, tak si ho určitě vyzkoušejte. Každopádně tohle bude konec dnešního videa, já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, hoďte dolů like, můžete dát taky odběr a uvidíme se zase někdy příště. Takže zatím, čus!